Mazání, odření. Divinko, se neříkáš, vole, jo. Jste vogánu, přátelé, ty to... Izzy, co to tam má, strejda, podívej se. Teda, jdi bej, podívej se, co má strejda na noze. Co to je? Bebe. Pofoukáš mu to? Pofoukáš mu to? A tady to už mám dobrý, tyhle. Tyjo, to je dost. Taky máš, taky zjela na trošku úřavce. Kaš pájo, tady mám bebe, tady mám bebe, tady mám bebe a ještě tady mám bebe. A ty ta Renča má někde bebe? A ty ta Renča má tady bebe a tady bebe. No a když půjdeš... A hlavně zedřenej nehet. A když půjdeš do jiných pokojů, tak tam bude taky spoustu bebe. Teda, to by bylo dlouhé video. Ten tobogán by se mi jmenoval fakt hoblovačka. A v tom tady bebe. Tak, Gátko, kde máš plavky, pane?